Drahý pane prezidente, vážení soukmenovci, havlovští zmetci. Dnes bych mezi námi rád přivítal svého bratra Břeťu ze Severní Moravy. Názdar Břeťo, jak se tam máš? Názdar ty pražská chci plotino. Posluchaj, mama říkala, že máš přijet pomoc na baraku. Že se tam nemáš zašívat furt ty pražáku. Tak? No dobré, dobré. Ty, ty si po mně chtěl, abych ti urobil jakési také regionální spravodajství. Tož především my tady na Severní Moravě máme radost z toho, co právil soudruh Dolejš při příležitosti toho pěkného jubilea včera, že se KSČ zase hlásí k odkazu vítězného února, no už bylo na čase. Akorát ten tvůj miláček Zeman, ten by se už taky k tomu mohl přihlásit a ne furt propagovat ten alkoholový životní styl. vidět to furt dokola. Samozřejmě, velice nás zneklidnilo, jak psala včera Babiš Fronta o tom, že ten bakala zdrhnul a ponechal horníkův na krku státu. Jak si to vycipy tam v Praze představujete? To jako bude nový pořad, chcete mě? Tu je Franta, 20 roků robil na šachtě, zuby mu vybil zbíjak, tak je vhodný k dětskám, vyborný na domácí práce, třeba na ražení metra. No ale zase z druhé strany. Ono to mají co si do sebe. Kdyby každá pražacká rodina se postarala o jedného horníka, tak by vás aspoň přišla chuť vítať ty teroristy z tého islámu. A? No dobré, já musím jít robit, nemám čas kecať celý den jak ty. Čau.